ukazuju nový videa a dneska tu bude Blitz Royale a můžeme střílet jenom na dálku z větna, třeba SMGčka, assault rifle a nemůžeme a sniperky a takovéhle věci. A my za chvíli budeme v autobuse, takže čau. Takže čau lidi, už jsme v autobuse a tam padáme. Já do toho města bych padal. Tak jo, tak letíme do města. Lidi, jestli byste chtěli třeba reloady, tak zanechte like. Já už jsem na zemi. Nemůžeme používat tu epickou zbraň, Adame. Jakou epickou? No jo, vlastně. Musíme vyhodit tady tu zbraň a nesmíme ji používat. No právě. Ale to můžeš používat. Můžu použít tohle aspoň. To taky ne. A co je tohle? Jo, tohle taky můžu, takže jenom tohle musím vyhodit. Ale to fakt nejde jíst. Drop item. Já jsem mrtvej. Asi. Já musím utíkat. Jo, tohle byla záchrana. Já mám... Kde? Tak pojď. Jo, umřel. Mám koště. Nice. Mám taky koště. Už po mně snajpek tady. Hej, já jdu pro tu lamu. Velkou. Nebo zlatou, teda. Sakra. Žiješ, Matej. Žiju. Dobrý, tak to je dobrý. No, ale brzo nebudu žít. No, tak to je blbý. Lidi, už jsem to zvěděl. Ne, to je brokovnice, kterou mám rád. Hej, lidi, já to jenom vezmu a vystřelím, já to chci vyzkoušet. Hustý. Já jsem doklej, ti se mě naskočili. Jsem mrtvej. Jsou dobrý, Matej. Ty jsou mega naskočili a trefili mi hlavu ze vzduchu. Koště to? To jako neskutečný jsem udělal. A měl jsem dobrý loot a tam měl jednu legendary a samý epiky potom. Já ti jdu zachránit, Matej. Tak já to nestihnu. Umři! Dej mu. Dobře. Nezabijej, Matyjo, první doporučuji tady tu věc, ale. To je další. Si vezmu korunku. Vem si tu korunku. Lidi, tohle video neskončí, dokud nedáme korunkový win. Lidi, tady jsou cápci, nebo cápek. Právě, a co dělá doslova, přebíjí a kouká se na druhou stranu. Hej, můj aim je úplně nejhorší. Lidi, takže jeden je... No já taky jako... Ty podle mě nedal, když jsme hráli pátek 13, tak ten snipe do hlavy, co jsem dal, já bych podle mě nedal. Asi umřel, dobrý. Teď ty dáváš. Hele, tak to je jedna je na dálku a jedna na blízko, nebo no. Já můžu jenom tady to SMGčko. Já si vezmu tady, to je lepší. To je SMGčko takový divný. Jako docela jo. Dobrý, zabil jsem já. Lidi, tamhle jsou cápci, letím za nima. Oni rebootí, jdu ho zabít. Musím rychle. Jsou dobrý. Ten nebude, co? Myslím, že tohle mě zabilo. Mě taky. Skoro. Nebo zabije mě. Slurpa, musím. Popnout. Ty jsi špekůkt. Jde? Jsi škůkt. Proč? No nejmi 5 týpků po tobě jde. Hej lidi, to jsem vyzabil úplně všechno. Zbývají poslední 3 Bro, chodil do nějaký speciální školy naučit Fortnite, to tam učil podle mě sám Alkan, ten Fortnite. Hej, tady ty jsou dobrý, ne? Ty tě zabili tady ty. No, zabili, přiletěli
A najednou mi dali hlavu. Oba dva najednou. Hej, já nevím, jak se mám dostat do té budovy. Podej. Týpek. Máš tady vždycky napadá. Tam můžeš. Ne, on mě zabil. Lidi, jestli se vám dáme, hej, tohle video neukončíme do té doby, než nedáme ven. Takže my se s vámi uvidíme až v Battle Passu. Takže čau lidi, už jsme v Battle Passu a musíme vyhrát hru. Ne, prostě... Já si tam... Nedokončíme. Jo, teď to musíme vyhodit. Takže zase nemáme žádný... Ale nemůžeme střelit zbraněma na blízko. No, nemůžeme prostě... Nemůžeme používat zbraně na blízko. Tady jsou na blízko. Já mám bednu. Takže lidi, už jsem našel zbraň. A jdu zavít nějaký hráče. Ty kurva, co to jak open? Cože? Tu do Petří nějaký bomby velký. Takže lidi, už slyším cápky, takže jdem je zabít. Tady jsou, někde. Tady je cápek. U mě. Vidím, slyším, anebo vidím kroky. Může, nice, mám kill. Já mám tak jeden. Mám druhý. Jakoby já mám takovou brokovnici a ona je na dálku a myslí, že ji můžu používat. Pořád je to brokovnice. Jakoby jo. Já to vyhodím, obě dvě. Tak tohle nesmím mít. Tohle vyhodím, tohle nesmím mít, ten brok. Hej, tohle co máme třeba mega open. Jo, lidi, takže... Tady je cápek, tady je cápek. Má korunku, má korunku. Mrtvej. Ten boj mrtvej. To zabiju. Hýle. Tam tohle sto. Pickaxe. Nice. Je tam. Hezky. Můžu to... Korunka. Můžu jít, nebo ne? Já si ji vezmu. Kývám. Lidi, letím za cápkama dalšíma. Tady je cápek, cápek. Kde? Jo, tady. Mrtvý. Aha. Tady je další, tady je... Mám kosti, takže já můžu odlítnout. Hej, já ho zabiju. Dobrý, je mrtvej. Tady je další. Tady je u mě hodně. Mrtvej. Dobrý, zabil jsem je, let's go. Lidi, ty kráso, tak tady jsou si nabídnu, hele. Já mám banánek. Já mám taky banánek. Lidi, letím za dalšíma cápkama. Už jsem u cápku. Já letím. Takhle. Kde? Tady je. Uži! Tak tady to si vezmu. Lidi! Yes! Vyhráli jsme! A jestli se vám tady to video líbilo, tak nezapomeňte dát like, koment a odběr. A já se s váma loučím. Mám korunku.